super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska budeme pokračovat v otázkách a odpovědích. Takže jelikož minule to trvalo trošku delší dobu, než jsem původně plánoval, tak dneska to vezmu poněkud stručněji. A jelikož máme za sebou nějaký otázky, co měly nejvíc lajků, tak snad to teďka ani nebude tak vadit, hlavně abych toho stihnul co nejvíc. Takže rovnou jdeme na to. Tak, jaký záporák je podle tebe nejmocnější? Za mě Doktor Doom. Doktor Doom je teda hodně dobrá volba, ale za mě to tak nějak teďka po komiksech i hlavně po filmech Thanos, takže bych volil jeho. Jaký je tvůj názor na MCU celkově, konkrétně Kapitán Amerika, Winter Soldier, Deadpool 2, Ant-Man a Wasp a Fantastická 4 3? Tyjo, tak celkově na MCU super bomba, doufám, že někdy budu mít čas to tak nějak schlídnout nebo zhlédnout znova celý na jednou. A Winter Soldier je jeden z můj nejoblíbenějších filmů. Deadpool 2 je super, ale nepatří do MCU. Ant-Man a Wasp to bylo taky fajnový, ale tak nějak po té Infinity War jsem čekal trošku něco víc než jenom tu potitulkovou scénu. Jakoby něco k tomu filmu nebo k tomu ději k Infinity War. A Fantastická 4 3 teda. Nevím, jestli se myslí ten remake, co se moc nepovedl. Ten teda nic moc, ale taky to do MCU nepatří. A jestli plánuješ odhalení. No jako plánuju, ale nevím, kdy bude. Tak jo, takhle je také zodpovězeno. Kolik máš roků? Takže je to 28. Tak, odhalíš se někdy? Tak jak jsem řekl před chvílí, plánuju, ale teďka určitě nějak v nejbližší době ne. Máš rád tlustého Thora? Já tedy ne. Bylo sice vtipné, ale doufal jsem, že se pak zení zpátky na Svalouše, kterého známe. Musím říct, že trošku jsem to tak nějak čekal na konci, když si přivolal Stormbreaker i Mjolnir najednou, když se proměnil do svý klasičtější verze, ale teda uvázaly se mu jenom ty vousy. Ale toho tlustého Thora, jo, asi jak píšeš, bylo to vtipný, mělo to být hlavně jako vtípek a myslím, že takovým nám ostatním, co teďka můžou vypadat jako Thor, tak jsou trošku jako rádi, že jo, nemusí makat v posilovně a tak. Ale řekl bych, že určitě ve Strážcích 3, nebo ve Strážcích Galaxie 3 se vrátí zase jako namakanej týpek. Tak, jak to bude se Strážcích Galaxie 3? Tak, no jednak by tam měl být snad Thor, bude snad zase namakanej. Mohl by tam být Adam Warlock a předběžně je to teďka plánovaný na rok 2021. A doufám, že to zase bude pecka, protože první dva Strážci byly fakt super. I když ta jednička se mě přece jen líbila o něco víc a je tam zpátky James Gunn, takže myslím, že v roce 2021 se máme na co těšit. Jaký kámen je podle tebe nejlepší? Tak předpokládám, že asi kámen Nekonečna. A já osobně bych asi chtěl kámen času, i když podle Marvelu samozřejmě se nejde někam vrátit a něco si změnit, takže asi bych si nějak jako neovlivnil ty věci, ale zase, no vlastně taky ne. Mohl bych se jako třeba v čase někam přenést na krásy peníze nebo něco takového. Protože už nemůžete jako jen tak investovat do akcí, že jo, nebo tak. Takže zase bych chtěl asi kámen času. A jinak asi největší sranda by třeba podle mě byla s kamenem reality, když to na chvíli můžete někoho nechat se rozpadnout. Nebo třeba změnit mrakodrap na nějakou obří Godzilla a tak dále. Tak. Ty o tom Marvelu tolik víš, děkuju. To bys byl fakt borec. Ajajaj. Nebo sleduješ někoho ze zahraničí a pak to překládáš pro nás? Kdyby ano, tak ti moc děkuju. Řekl bych, že to je tak nějak půl na půl. O tom Marvelu jako komiksovým, co jsem říkal v minulém videu, tak mám nějak přečtený ty hlavní události, jako Secret Wars, Civil War a tak dále. Ale rozhodně bych se nepovažoval za nějakýho komiksového experta na to. Ale hodně sleduju teda Marvel filmy. O těch bych řekl, že už teda vím něco víc určitě než o těch komiksech. A jednak pak sleduju teda různě i pár youtuberů ze zahraničí. A pak to většinou, co mě přijde zajímavý, tak většinou z víc pak videí skládám dohromady. Když jsou to nějaký seznamy, tak jsou to většinou vyloženě články o těch komiksech. A pak jsou nějaký ty názory a to už je vyloženě moje věc, nebo z mojí hlavy. A teorie, to je pak hlavně Reddit, kde prostě dáte nějakou, řekněme, Thor teorii a vyběhne vám jich třeba 20-30 a nebo prostě časem tam naskakují nový a postupně si to můžete
pročíst, takže já to pak pročtu, postupně to nějak překládám, ale jenom ty věci, co mě přijdou jako zajímavý a smysluplný. Takže je to takový mix. Tak, nejoblíbenější film od Marvelu. Tak, řekl bych, že dřív jsem teda říkal, že to bylo Civil War. To bych řekl, že je tak nějak furt stejně dobrý, podle mě. Ale řekl bych, že k tomu se tak nějak teďka pasuje i docela Infinity War, protože tak nějak čím víc jsem o ní dělal videí, tím více mě to líbilo a myslím, že nějaký podobná věc bude i s Endgame, až to zase vyjde na Blu-ray a bude víc času se tam pořádně si to rozpitvat. Tak, budem někdy vědět tvé pravé jméno? No, třeba někdy jo, teď vám můžu říct, že to zní trošku jako Peter Parker, takže můžete tak odhadovat, jak bych se asi mohl jmenovat. Odhalíš se někdy? Tak, teďka už jsem tak nějak říkal, že úplně ne, ale jako plánuju to. Uvidíme třeba, až bude 100 000 odběratelů, kdo ví, takže určitě lajkujte a subscribe vydávejte. Tak, proč mluvíš jako Google překladač? Nevím, jestli mluvím jako Google překladač, tam na mě vždycky mluví nějaká paní, ale jestli myslíš, že to je takovej zdlouhavější, jasnější přednes, tak to většinou je proto, protože to čtu podle scénáře, co si vždycky napíšu a chci to prostě říkat tak, aby to znělo, jako když čtu knihu. Sice pak každý řekne, ježišmarja, ty to čtuš, blablabla, ale za mě je to srozumitelnější a to byl cíl tohohle kanálu, takže snad jako odpověď stačilo. Tak, další otázka. Když byl kapitán Amerika hoden Mjolnir už po občanské válce, tak by si mohl v Infinity War půjčit od Thora Stormbreaker a mohl by možná zabít Thanose už v Infinity War. To bylo vyčerpávající. Tak, ta věc se má tak, že i podle režisérů Rusových byl kapitán Amerika hoden už v Age of Ultron, akorát tam nějak nechtěl zesměšnit Thora, takže tím, když s tím trochu pohnul po stole, tak přestal a dělal dál, jakože to nemůže zdvihnout. Ale mohl to použít už v tu dobu. Takže vlastně si jako mohl půjčit to kladivo, ale zase v Infinity War bylo kladivo zničený, Mjolnir. Takže nemohli stejně cestovat čase pro něj do toho roku 2012 nebo 13. A jo, ty píšeš Stormbreaker, tak tam zas moc tolik u sebe nebyli a Thor ho měl nový, že jo, ten Stormbreaker, takže já bych to taky nikomu nepůjčoval. Tak, kolik ti je? 28. Jaký je tvůj nejoblíbenější Marvel film? Tak nějak, jak už jsem řekl, zhruba Civil War a Infinity War najednou. Plánuješ se někdy odhalit? Tak, kromě nějakého koupání se teda někdy plánuju odhalit, ale teďka ještě úplně ne. Kdy jsi se poprvé střetnul s Marvelem? Tyjo. No, jako asi to, co stálo nějak za... Co by stálo za zmínku, ale... Nebyl jsem jako tenkrát ještě nějaký Super Marvel fanoušek, to mě fakt bylo nějakých, možná nevím ani v kolik jsem to viděl poprvé. Šlo prostě o seriál Spider-Man z roku 1994 a jestli jsem to viděl tak nějak 8 až 10 let mě třeba bylo, fakt nevím, to asi bylo takový, teď když si vzpomenu, takový největší zásah asi, co bylo od Marvelu. Tak, hrál si novou Spider-Man hru, bohužel jsem ji teda nehrál, protože nemám PlayStation 4 ani starší, jestli to jde na nějaký starší, nevím. Ale zkouknul jsem to u Jacka Septicaye, možná ho znáte, takovej irský youtuber. A teda hodně se mě to líbilo. Fakt parádní hra, škoda, že to nevyjde i na PCčko. Tak, co hovoříš na Ego Stone jako jeden z kamenů nekonečna? Tady přesně teda nevím, o co se jedná. Viděl jsem jako většinou spíš nějaký názvy těch teorií a spíš jsem viděl ten sedmý kámen nekonečna, co měl třeba v komiksech Deadpool, ale Ghoston přesně nevím. Takže bohužel. Je Thanos hloupý, protože dal Lokimu žezlo a v něm byl kámen nekonečna. A v Endgame bylo, jak se Gamora a Nebula baví, jak bude mít jeden kámen od Ronana. Tam nevím, jestli, jak je to moc potvrzený, jestli tou dobou třeba prostě nehledal nějaký supermocný artefakty, jenom Thanos, a Tesseract byl jako jedna z dalších věcí, kterou chtěl, a myslím, že pro Thanose zrovna, jako jelikož s tím žezlem dokázal třeba ovlivnit Lokiho, což se mimochodem potvrdilo, že byl pod Thanosovým vlivem v prvních Avengers,
Ale tak přeci jenom ten Tesseract, kde můžete se teleportovat po celém vesmíru se svojí obrovskou armádu a balancovat ty planety, tak je podle mě lepší než to žezlo. Takže se ani jako nedivím, že kdyby v té době nevěděl, co ty kameny jsou zač, tak já jako Thanos bych taky vyměnil radši kámen mysli za kámen prostoru a trochu si ulehčil to balancování vesmíru. Tak. Jak to, že Ricardo nebyl v Avengers Endgame? Ricardo? Teď teda přesně nevím, kdo by to měl být. Zkusím tady v druhém okně se podívat. Jestli se myslí někdo z toho. Ricardo Jones. Jako The Thing. Tak teď nevím, jestli myslíš Thinga jako Ricarda Jonese. Ten teda zatím ještě nikdy v MCU nebyl. Tak nevím, jestli myslíš jeho nebo někoho. Třeba Louise? Nevím. Sandmana? Fakt teďka nevím. Jaký je tvůj nejoblíbenější hrdina od Marvelu a od DC? A budou i videa z jiných světů než superhrdinských? Hele, tak asi začnu od konce. Videa z jiných světů než superhrdinských rád bych udělal, nějaký jsem začal dělat, pak se mě to nějak během toho přestalo líbit, takže jsem to trošku zaříz. Ale mám teďka jedno video, který bude úplně mimo z toho světa. Zatím jenom v hlavě. To by se mě líbilo udělat a snad ho pak taky nezaříznu. A můj nejoblíbenější hrdina od Marvelu, jako obecně asi je to trochu klišé, ale prostě bude to Spider-Man. Protože je takovej, nejlíp se s ním dá tak nějak stotožnit. Že to ten obyčejný kluk a to do kliše. A od DC, no to asi musí být Batman, protože jako vždycky se mně líbil hodně Batman a od té doby, co Christopher Nolan udělal svý trilogii na Batmana, tak fakt za mě jako top postava, co jednak v komiksech a tak ve filmech se opravdu povedla. Tak, jaká je tvoje nejoblíbenější MCU postava? Tak řekl jsem to vlastně už v prvním videu, tak bych se teďka neměl že odlišit. Tak za mě to bude Doctor Strange, ať má nějaký body. I když trošku mě pak zklamala ta jeho role třeba v Endgame, protože tam toho fakt moc neměl, ale chápu, že nesměl nic říkat, aby něco nepokazil. A myslím, že super byl v Infinity War a ještě lepší byl ve svém solovém filmu a jsem na něj hodně zvědavej, jestli vyjde jeho druhý solový film. Tak, jak to, že měl Wolverine? Čekejte, já se tady hodím ještě hodiny. Tak, jak to, že měl Wolverine v X-Men budoucí minulost adamantivé drápy, když je ve filmu The Wolverine ztratil? Tak, tam bych vám doporučil možná kouknout na nějaký videa, kde se jako vysvětluje celkově ta X-Mení timelina, protože musím říct, že jako sám jsem v tom ztracený a asi by to chtělo tak nějak fakt zrekapitulovat. Ale ve filmu Wolverine je ztratil a pak je měl. Tam je to prostě, že myslím, že v budoucí minulosti, tak myslím, že když už byla vlastně první třída, tak myslím, že to taky režíroval Bryan Singer, když tak někdo odpravte, ale minimálně ten režisér filmu řekl, že ty předchozí filmy jakoby nepočítá, takže nevím, jak vyloženě s tím Wolverinem, ale vím, že třeba ten X-Men Poslední vzdor, jestli se tak v češtině jmenuje, tak ten řekl, že nepočítá, takže se to tak trošku restartovalo. Takže Wolverine patří k adamantiu, takže proto tam asi zase bylo adamantium. Tak, mě by zajímalo, jak měl Iron Man, War Machine a Spider-Man vyřešenou otázku ohledně potřeby při těch starších oblech? No, tak třeba nějak jako vesmírně, prostě že to tak nějak v tom obleku udělá a pak se to pomocí váku jenom někam vyprskne. A třeba Iron Man to mohl používat jako takovou tu ten decoy, nebo jak to říct, takový ty tepelný světlice, co vypouštějí stíhačky, když chtějí se třást nějaký teplně naváděný střely. Tak, bude mít Thor novou zbraň? No, to nevím, já bych řekl, že ne, že asi zůstanou nějakou dobu u Stormbreakeru. Uvidíme, jak to bude ve Strážcích Galaxie 3, ale řekl bych, že zůstane u Stormbreakeru. Tak, proč si nás učitel myslí, že nejtvrdší je diamant? Vždyť je to vibranium, ne? Proč si to myslí? OK, tak teď nevím, jestli to je úplně sranda nebo ne. Ale prostě nevím ani, jestli vibranium by bylo jako nejtvrdší, to je myslím adamantium. Vibranium je spíš od toho názvu jako nějak vibrační, takže hodně pružný. Ale diamant je prostě nejtvrdší, protože asi učitel žije v realitě. Takže mluví o tom reálném světě a tam je nejtvrdší diamant.
Tak. Zajímalo by mě, jak to máš v osobním životě, třeba například kam chodíš do školy, anebo jsi chodil a jak stříháš natáčet videa, díky. Tak jo. Takže v osobním životě, do školy už nechodím, chodil jsem na vejšku, kde to bylo jako něco ve stylu computer science, takže teď dělám IT analytika, takže je to hlavně ne vyloženě programko, ale spíš ty analýzy vedení týmů v tom softwarovém vývoji, spíš na ty soft skills než hard skills, na ty programovací jazyky. A jak stíháš natáčet videa? No, není to třeba úplně nejlehčí, ale tak nějak postupem času, když se do toho vyberete ten jeden program, v kterým stříháte, tak ono se to fakt postupem času zrychluje. A takže většinou to tak nějak stíhám. Třeba když cestuju vlakem nebo autobusem, tak tam napíšu nějaký, si rozepíšu scénáře, připravím si nějaký obrázky, který už mám stejně v počítači uložený a pak už to sestříhám. Takže časem se to prostě zrychlí. Tak, jelikož víme, že Tony Stark zemřel, tak by mě zajímalo, jestli by se mohl objevit Tony z jiného vesmíru, o kterém se možná dozvíme ve Far From Home, nebo že by se vrátili v čase, tak jako to udělali s Gamorou 2014. Tak, tady začnu zase od konce. Nečekám, že by se vrátili v čase, jako to je třeba s Gamorou 2014, ale jestli bude fakt to multiverzum ve Far From Home, což se teda už dozvíme někdo za dva dny, někdo díl třeba, tak tam by se mohl třeba nějaký Tony Stark alternativní objevit, proč ne, ale řekl bych, že by nehrál zase nějakou zásadnější roli. Spíš bych ho třeba viděl něco ve stylu Dark Avengers, že by se někdy prostě objevil na chvilku jako zlej Tony Stark, že by si to Robert Downey třeba rád ještě střihnul. Tak, proč Thanos hledal ostatní kameny, když mu stačilo najít kámen reality a mohl změnit realitu na to, že má kameny všechny, nebo že rovnou půlka lidí zmizela? Tak, tam bych to řekl, že ono, ta realita je jenom tak trošku dočasná, když máte jenom ten jeden kámen reality a můžete ovlivnit jen nějaký bezprostřední okolí, takže i kdyby si udělal, že má ty kameny nekonečna, tak zrovna v tomhle tom, v tomhle tom smyslu by to rozhodně nestačilo a ty kameny by tam sice byly, ale nefungovaly by tak jako ty opravdický, podle mě teda. Takže stejně potřeba mít všechny, aby mohl ovlivnit tu realitu globálně. Tak, hrozně by mě zajímalo, zdali teorie, které říkáš na videích, jsou spíše z tvé hlavy, nebo většina tvých teorií je z internetu. Protože si nedokážu představit, že bych vymyslel aspoň jednu teorii, natož desítky, jak máš na kanálu. Tak, myslím, že jsi tam odpověděl dobře, to já si taky nedokážu představit, že bych to vymyslel všechno sám. Protože těch teorií je prostě mraky, ať už na YouTube, nebo kde hlavně čtu na Redditu, kde jsou fakt od těch zdrojů. Tak většinou tam jsou dost krátké věci, nějaký nápady, který se pak snažím víc rozpracovat a neberu fakt všechno, ale něco, co je založený třeba na komiksech nebo na filmech, to, co mě fakt dává smysl, že by mohla být pravda. Nebo někdy někdo zmíní i v komentářích, četl jsem tuhle teorii, mohl bys na to udělat video, jako třeba nedávno teďka bylo zrovna, jestli je Tony Stark adoptovaný, což jsem ani moc nějak nezachytil, ale objevilo se to asi pětkrát, jsem to četl v komentářích, tak jsem pak třeba potom na to hledal materiály a vyjde na to i video. Tak, ahoj, chtěl jsem se zeptat, ve Strážcích galaxie 2 jsme viděli postavu Iga. Možná si budu pokračovat slovenštině, takže se nelekejte. Catchable Celestial, tak proč nenašel Hondua, asi Yondua, mezi planetelmi? A od něho nezjistil, kde je Star-Lord. Bylo by to skvělé řešení situace hledání Star-Lorda. Splenitelmi, aha, takhle. No, to je jako pravda, že když Yondua využíval na to dovážení těch... na dovážení těch jeho potenciálních dětí, nebo to asi nebyly potenciální děti, ale opravdu děti Iga, tak mně přijde jako zvláštní, že fakt si pak Yondua teda nenašel on sám. To mně přijde taky jako zvláštní, ale prostě to pak bylo vysvětlený tím, že Star-Lord použil kámen nekonečna a tím ho pak jako našel. Ale jak píšeš, rozhodně by bylo logičtější, kdyby si ho našel na základě toho, že prostě Yondua už zná dávno, že jo. Tak, jaký Mark Ironmanova brnění je podle tebe nejlepší? Takže, jelikož nejlepší, tak určitě to poslední Mark 85, protože
dokázal využít sílu kamenu nekonečna. A to se může v ostatních brní zeptat, kdo z vás to má. Tak. Mám i druhou otázku. OK, asi tady byla i první teda. Rád bych si v MCU viděl Spider-Hema a Spider-Maní z Into the Spider-Verse? Jak by vypadaly v MCU a jestli by to vůbec fyzikální zákony dovolovaly? Tak, to je dobrá otázka. Jako rád bych je viděl, proč ne? Myslím, že MCU má úplně top CGI efekty, takže i Spider-Vepře by zvládly. Jestli spíš otázka je podle mě, jestli tam hoděj, to bych řekl, že moc ne. Řekl bych, že tam se spíš hoděj nějaký dospělejší verze, temnější verze. Třeba jako Spider-Man Noir by byl super, kdyby se tam prostě objevil jako drsnej, i Tom Holland, kdyby to byl, ale měl třeba nějakou jizvu a byl to fakt takovýhle detektiv. To myslím, že by bylo fajnový. Tak, co si myslíš o Spider-Man daleko od domova? A jak si myslíš, že jeho dějová linie bude pokračovat? Dík za odpověď. Tak, zatím nevím, co si o tom myslet, protože jsem to ještě neviděl. Ale, pardon, myslím, že super tam, nebo hodně se těším na Jakea Gyllenhaala, nebo Gyllenhaal, abych ho řekl správně. A to je jeden z mých oblíbenějších herců, takže na něj jsem hodně zvědavej. Mysterio je hodně zajímavá postava a obecně Spider-Mana mám hodně rád. Bude se cestovat po Evropě, takže nám to bude jako bližší. Takže na to jsem hodně zvědavej. A kam se to bude vyvíjet dál? Já osobně doufám nějakou tu mini teorii, co jsem tady třeba už na kanále uváděl, že se prostě Spider-Man dostane do multiverza, někde bude zavřený, třeba potká i Venoma jako Toma Hardyho a pak se úplně trošku s jiným pohledem na svět zase vrátí zpátky. A pod jedním příspěvkem někdo hodně jako vtipně naznačil, že první Spider-Man byl Homecoming, druhý je Far From Home, takže třetí asi bude Homeless, takže třeba něco takového se dá čekat, uvidíme. Tak, těšíš se a půjdeš do kina na Spider-Man daleko od domova? Těším se hodně, půjdu třetího na předpremiéru, ale už jsem viděl nějaký recenze, takže už to někdo asi viděl. Nebo viděl jsem titulky, na recenze bych ještě nekoukal. Tak, já osobně jsem nešla kolem kina, jakmile zahledla plakát na tento film, musela jsem se asi na 10 minut zastavit a zírat na něj. Neskutečně se těším, až na ten film půjdu do kina. Tak to máme tak nějak stejně. A musím říct, že teďka po nějakých videích, co jsem dělal s únikama na Endgame, tak teď se fakt jako snažím držet maximálně těch teorií, protože viděl jsem, že jako úniků na potitulkový scény a kde si co si jakože bylo hodně, ale nechtěl jsem si to teďka něco vyzrazovat. Tak, kdo by vyhrál, Captain Marvel nebo Superman? Supermana nemám rád, takže to je jasný, z tvýho pohledu by prostě vyhrál Superman. Teda kecám, Captain Marvel, tak jsem se do toho zamotal. A v realitě teda, nebo jako v realitě, v té komiksové realitě, kdo by fakt vyhrál, tam by asi dost záleželo na nějakých úrovních síly, jestli by třeba Captain Marvel byla Binary, nebo její obyčejnější verze, jestli by Superman měl nějaký takový jedny z těch svých schopností, který používá jenom párkrát v komiksech. Ale tak jsme Marveláci, takže fandíme Captain Marvel. Nevím, co napsat, no tak já nevím, co říct. Co si myslíš o nové Avengers hře, která byla představená na E3 tento rok? Oh, tam je víc otázek. Tak, no, tu hru jsem viděl, určitě si ji zahraju, protože už by to konečně mělo být na počítač, ne jako třeba ta Spider-Maní hra. Co mě trošku zklamalo na to, že jak dlouho to bylo ve vývoji a docela dlouho jako se o tom mluvilo, takže tam nejsou i ty herci, jako, nebo ty, aspoň jejich obličeje, ty jako herců z MCU, ale chápu, že to by bylo asi jako cha-ching hodně drahý. A zatím jsem viděl jenom jeden trailer, možná dva, že zatím to vypadalo fajn a doufám, že si to na počítači zahraju. Tak, Kevin Feige řekl, že by rád uskutečnil do MCU film s Venomem a Spider-Manem, ale závisí to od Sony, jaký máš na to názor, páčilo by se ti to? Tak rozhodně by se mě to teda líbilo. A jak jsem řekl, tady asi po pár komentářů vejš, tak minimálně kdyby se třeba dostal Spider-Man do multiverza a nějak se potkal s Venomem, myslím, že jestli to multiverzum fakt bude, tak i takovýhle propojení se Sony je prostě možný a doufám, že se něco takového stane. Tak, ne, na druhou stranu ještě Venom byl hodně úspěšný, bude mít dvojku, takže myslím, že ani Sony by se tomu nebránilo. Tak, myslíš, že se někdy v MCU ukáže Sabretooth ve své plné podobě?
teď těžko říct, co je jako plná podoba asi Sabretootha, řekněme jako z X-Men jedničky, kde fakt je vidět, že je to nějaký šablusbej tygr. A ne pak třeba jako ve Wolverine Origins, kde to byl spíš hodně zarostlý člověk. Tak já bych řekl, že asi ne. Řekl bych, že spíš ne. Tam by spíš asi byla taková ta polištěnější podoba a třeba, že by se proměňoval, bych řekl osobně. Tak, co říkáš na to, že Deadpool by mohl být už ve třetím filmě Spider-Mana? Tak to nevím, jak moc je to třeba potvrzený. Vím, že akorát Marvel Deadpooly rušit teda nebude. Ale viděl bych to maximálně něco jako s tím Venomem. Prostě alternativní vesmír, dostaneme se tam nějak přes multiverzum a pak zase rychle pryč. Což jako Deadpoola mám rád, ale nevím, jestli by ho tam fakt chtěl do svých family-friendly filmů Disney zařadit. Tak, myslíš si, že v nějakém filmě by se mohl ukázat celý Sinister Six? Jako doufám v to, myslím, že se to k tomu směřuje, protože teďka už máme třeba toho Vulture, Škorpiona, Mysteria. Doufám, že třeba nějaký z Elementálu, že bude třeba něco víc, nebo že se objeví i Chameleon, nebo někdo další. A možná, že by měla být ta Oscorp Tower. Takže i Norman Osborn by mohl být, takže já doufám, že jo. Minimálně ty Spider-Mani tak nějak tomu zatím vypadá, že směřujou. Tak, jaký herec by podle tebe mohl rebootnout postavu Wolverina do MCU? Tyjo. No, původně jsem si říkal, že by byl docela fajn Tom Hardy, ale ten pak teda šel do Venoma. A teď jsem teda jenom viděl obrázky, že by to mohl být třeba Keanu Reeves, jestli to tak čte správně. Nebo Daniel Radcliffe dokonce na nějakým jako hodně upraveným fanartu vypadal fakt dobře. Musím se přiznat, že jsem o tom úplně tolik nepřemýšlel, takže myslím, že koho nám pak asi nabídnou, takže určitě to jako bude dobrá volba a nemám teďka někoho vyhlídnutýho, komu bych tu roli nabídnul. Tak, jestli jsi viděl nebo díváš se na Marvel seriály, co na ně říkáš, že byly zrušené? No, já teda jako na to nekoukám na Marvel seriály. Teda nějak jako dohlubší, no, se nezamotávám. Viděl jsem dvě série Punishera, nebo Punishera, jak chcete. A ten se mě teda hodně líbil, přišel mě hodně povedený, jak první série, tak druhá. Vím, že hodně chválený byl i Daredevil. Pak jsou teda, že jo, samozřejmě Jessica Jones, agenti Shieldu a tak. Ale z Daredevila jsem viděl jenom pak jako pár záběrů z epizod, takže ten Punisher byl fakt povedený a myslím, že jako škoda, že to zrušili, ale prostě je to život a koupilo to jiný studio, takže udělali, co udělali, no. Tak, myslíš si, že je dobré to, jaké jsou Marvel filmy oddělené od seriálů? Tak, já si myslím, že jo. Nevím, jak přesně v seriálech se třeba ve všech teda něco odznačuje nebo odkazuje na Infinity War, Endgame a td. Vím, že třeba v Agentech Shieldů se teďka poslední série jako odkazovalo hodně. Takže tam aspoň myslím, že to je propojený a myslím, že to je takovej teď až trošku jako protekčnější seriál, protože jako dál běží. Nevím, jestli bude teda další série, myslím, že teďka už byla šestá. Ale myslím, že čím větší propojení, tím líp určitě pro ty seriály. Samozřejmě seriály se můžou jako napojit na filmy, ale filmy nebudou se jako napojovat na seriály, něco tam zmiňovat o nich. Tak, otázka. Proč Avengers Endgame nefungoval profesorovi Hulkovi léčivý faktor po lusknutí? Podle komiksů a videí, co si dělal, má srovnatelný léčivý faktor jako Wolverine. Díky za odpověď. Tak, jako Hulk má hodně dobrý léčivý faktor, ale myslím, že na ty kameny nekonečna, prostě jak byly vykreslený ve filmech, tak, což je trošku jinak, že jo, než v komiksech, kde se dá jako luskat poněkud lehčeji, řekněme. A tak prostě tam to bylo nastavené tak, že to člověka nebo superhrdinu prostě má jako nějak zlikvidovat, takže myslím, že to bylo správně a že tam bylo i pěkně nastínění prostě s tou gamma radiací, že Hulk to alespoň jako může proti ostatním přežít. A to, že jako i Hulka ukázali, že je nějak zranitelný, jako natrvalo, tak myslím, že je jako patří k jeho vývoji postavy. Tak. A já si chci zeptat, že Hulk lusknul pravou ruku a Tony levou. Není to divný? Nemyslím si. Tak prostě třeba Tony je levák, Hulk je pravák. A tak luskne čím chce. Tak. Proč se v Endgame nevrátil do doby,
Proč se Endgame nevrátili do doby, než Thanos zničil kameny a jenom seděl na své farmě? Měli by všechny kameny na jednom místě a nemusela by umřít Black Widow, možná ani Tony. Tak, to je prostě jak to bylo vysvětlené ve filmu. Nemůžete se vrátit v čase, něco změnit a očekávat, že ta vaše budoucnost se změní taky. Prostě to tak nemá fungovat. Můžete si něco vzít z minulosti, přinést to do vaší současnosti, něco tím změnit, pak to zase vrátit a všechno je OK. Ale to, co popisuješ ty, tak prostě by nešlo. Myslíš si, že Loki pořád žije? Tak, no a musím říct, že dlouho tady nebyla žádná teorie na tohle téma, nebo tak něco. Ale hodně jsem zvědavej na to, jako abych to rozsek, v Infinity War prostě Loki zemřel. Nevrátili ho, nevrátějí ho. Jak ho vrátí, je teda ten Loki seriál, ale tam by měla být možná ta alternativní verze s tím, že Loki uniknul s tím Tesseractem a pak nějak bude se mu podaří cestovat i napříč s časem. Původně se i říkalo, že bude tam jako mladý Loki. Fakt nevím. Vrátí ho určitě v tom seriálu, aspoň do nějaký míry, ale v MCU už Loki nežije. Jedině, že by ho tam dali nějak z nějaký alternativní reality. Tak to je asi tak všemu všechno. Sleduješ Transformers? Jestli ano, co říkáš na to, že nebude další díl? Tak teďka doufám, že třeba nejseš nějak jako velký fanoušek, nebo aby se někoho do neurazil. Myslím, že jako první Transformeři super, fakt dobrý. Ty druhý ještě jako, ještě jakž takž dobrý, ale na jedničku to rozhodně nemělo. A pak to jako podle mě šlo hodně z kopce. A ty poslední, myslím, jestli to bylo to s tím jako Artušem a že hledali ten Excalibur. Tam byly, myslím, i ty dinosauři, že já už fakt jako ani nevím. Myslím, že už jako hodně ujíždějí a myslím, že je dobře, že to teďka zaříznou. Neviděl jsem teda novej Bumblebee film, ale myslím, že tak nějak se vrátili k tý, trošku do toho originálu, k té jedničce nebo filmového originálu. Takže na to se někdy plánuju podívat, ale jako by ty novější jako superbijáky, ty se mně fakt nelíbily. Tak. Thor by dal Adama Warlocka, Thor je polobůh a on je co? Porazil by ho? Tak to už myslím, že zaznělo v minulém videu, ale tak bych řekl, že prostě fakt záleží na úrovni jejich síly, co dostanou ve filmu. Jestli Thor zase bude nějaký svojí plný síla nebo ještě silnější, jestli Adam Warlock asi nebude mít kámen nekonečná jako kámen duši jako v komiksech, takže třeba nebude tak silnej, ale jestli nějakým způsobem bude hodně jako super silnej. Já bych řekl, že jestli bude umělý člověk, tak bude něco na úrovni Visiona, ale nechme se překvapit. Zatím jako nevím, myslím, že v komiksech jsou tak nějak na stejno, protože ty jejich síly se různějí a i ty jejich souboje jsou dost různý. A ve filmech se musíme nechat překvapit vlastně, jakou sílu Warlock vlastně dostane. Čteš komiksy nebo Wikipedii? Tak, čtuš komiksy nebo Wikipedii? Tyjo, sakra. Tak, jako čtu oboje, z těch komiksů, jak jsem říkal, tak tolik jako načteno nemám, ani to nikdy neříkám. A když je nějaký video o tom, o těch komiksových věcech, tak si pak vždycky to přečtu. Aspoň to, o čem mluvím, abych věděl tu souvislost. A Wikipedii, jako nevím, jestli čtete Wikipedii, to není moc velká zábava. Někdy se jako odkážu na nějakou informaci, kde je třeba nějaký datum na Marvel Wiki, aby to bylo jako oficiální. Takže asi tak. Myslíš, že bude vylepná verze Avengers i v ČR? Ptá se No Life Poo. Ale je to No Life Username. Tak, ta vylepšená verze, myslíš na tu prodlouženou? Vím, že teďka se dost psalo v komentářích, že někdo 11., někdo 17., 7. Jako asi by měla být, že je to prej oficiální. Jedně přijde zvláštní, že to nebude jako ve zbytku světa před Spider-Manem Far From Home, protože tam je i krátký teaser, ale být by měla. Tak, budeš robit víc videí, kdo je silnější? Tak, nějaký porovnáníčka by určitě mohly být zase, že jo? Takže, pardon, něco určitě naplánuju. A co bych zmínil je, že teď mám docela rozpracovaný, teda jako dost ze začátku, jedno video na to, jak zabít někoho, nějakou postavu. Takže to bych taky rád natočil, vydal a uvidíme, jak se to povede. Tak, chtěl by si být superhrdina a jestli ano, tak jaký? Tak, na to je taková moje klasická odpověď.
Tak, no to je moje klasická odpověď, že bych chtěl být takovej superhrdina, který prostě může dělat všechno, co chce. Nejlíp, když si může přát, co chce, a když už tak třeba Doktor Strange, který prostě může si vytvářet ty věci, zrovna jak uzná za vhodný s tou magií. Tak, teď jste si asi všimli, že jsem si jel dolů, protože už tady to bude 35 minut, ale prostě to dojedu tady po tohle to zobrazit další komentáře. A tím bude tohle to QAčko hotový. Tak, co máš radši, Disney nebo Marvel? Tak jasná odpověď, Marvel. A proč ho se neodhalíš? Tak, možná jsme se třeba někdy potkali na rybníku, viděl jsi tam odhalenýho, ani jsi o tom nevěděl a ve videích zatím ne. A až bude 100 000 odběratelů, tak třeba jo, takže sdílejte a všem řekněte, ať odebíraj, tak. Proč Doktor Strange nevrátil Ironmanovi život? Vzít z rukavice Time Stone a nevrátil Tonyho do té doby, než lusnul, takže by přežil. Jasně, chápu, dramatické, ale mohla to, nebudeme píp. Doktor Strange, WTF závorka v závorce, zachránit nebo ne? Ty bro, já jsem se ztratil. Ale obecně se to má tak, že on, kdyby na něj použil ten kámen času a někam ho vrátil do té doby, kdy žil, tak by samozřejmě ovlivňoval ty věci kolem sebe, takže by aspoň nějakou třeba část Thanosovy armády vrátil. Takže to prostě úplně nešlo. A vlastně, co by to jako bylo za vývoj postavy, když by všichni byli nesmrtelní. Takhle myslím, že když Tony zemřel tím, že se obětoval, tak prostě jednak to bylo naznačovaný u něj už snad i od prvního Ironmana. A když mu Jensen říkal prostě nepromarni svůj život a td. Udělej opravdový odkaz a td. Takže myslím, že tohle je jako správný, že Tony na konci zemřel. Tak jak zemřel. Tak, další otázka. Když má kapitán syna a dceru, myslíš, že by se mohli taky dostat do Avengers? A ví o nich ostatní Avengers? Tak, no, tohle je zapeklitý. Fakt těžko říct, jak to nakonec dopadne, jestli teda kapitán prožil s Peggy svůj život v hlavní linii, nebo v té alternativní a pak se vrátil do hlavní. Nevím. Ale řekl bych, že tak jako tak prostě byl skrytej, takže oni to ani stejně vědět nebudou a nevím, jestli může nějak ty jako to své super sérum, jako tímhletím způsobem, jako rozmnožováním přenést dál. Těžko říct, ale řekl bych, že jako nějak se najednou neobjeví kapitánovi děti. Tak, uděláš někdy teoretické video čistě o strážcích galaxie? Tak, no když narazím na něco zajímavého, tak určitě. A když, no určitě bude něco pak, až budou strážci galaxie 3. Ale nevím zase, co na to z Evropská unie, protože to už bude v roce asi 2021. Takže asi abych něco pohledal a do té doby něco udělal. Tak, jaký kámen nekonečné je podle tebe nejlepší? Tak nějak už jsem to tady vlastně řekl. Řekl bych, že největší stranda by byla s kámenem reality, takže bych volil jako kámen reality. Tak, jaký by mohl být podle tebe největší zrad v MCU? No, největší zrad v MCU? Těch zvratů už tam bylo tolik, teďka se asi chystá to multiverzum, takže když by se s tím něco potvrdil, tak by to mohl být mega zvrat, protože by tam mohli naházet koho chtějí. Ať už X-Meny, Fantastickou čtyřku a td. Takže zatím teďka jako nejbližší velký zvrat je multiverzum. A pak někdy, kdyby se zase někdo vrátil s kamenama nekonečna, tak bych řekl, že to by byl docela zvrat, když je jako Thanos nechal zmizet na atomy. Tak. Otázka, jak v Endgame mohl Kapitán Amerika vyvolat blesk, když měl v ruce Mjolnir? Jelikož sám Odin řekl, že Thorovi to kladivo pomáhalo zvládat tu moc. Kapitán Amerika přece není bůh hromu, tak bych se chtěl zeptat, jak to provedl. Tak, jak dokázal? Jo. No, tam platila ta věc, že to kladivo z roku 2013, myslím, jo, z roku 2013, Mjolnir, byl pořád okouzlen, nebo tak něco, okouzlen Odinem, takže ten, kdo byl hoden povznést to kladivo, tak taky může nést moc Thora, takže když mohl zvihnout kladivo, tak měl i ty jeho bleskové schopnosti, řekněme to takhle. Takže pak mohl si dělat ty blesky. Tak. Urob video, kde rozděluješ všechny filmy do MCU, jedna fáze, MCU, dva fáze, tři fáze. Tak. Tam jsem jako plánoval spíš jenom dělat nějakou anketu, teď když to máme trošku uzavřenější, jaký film považujete za nejlepší. A jinak jsem rozebíral celkovou tu historii, kde teda byly jak filmy, tak seriály. Ale třeba když mě to přijde někdy na mysl, tak třeba to udělám, jako není to špatný nápad. Tak, proč nepoužil Doktor Strange kámen času na Thanose jako na Dormammu? No, já myslím, že ho použil v jedný z těch 14 milionů 65 kombinací, ale nevyšlo to, takže to nepoužil pak ve filmu. No a taky by to bylo trapný, kdyby použil furt to samý dokola, že jo? Tak, kdo je silnější, Thanos
nebo Captain Marvel. No, řekl bych, že v základu Captain Marvel, ale jinak jí v Endgame Thanos docela dával, když měl kamery nekonečna. Tak. Ve Strážci galaxie 1 říkal ten Černoch Ronanův poskok, že je Thanos nejsilnější ve vesmíru a ten Černoch byl v Captain Marvel jako jeden. Jo, ale tam jako není úplně ta kontinuita, protože Strážci galaxie byli hodně dlouho před Captain Marvel, takže bych úplně to nebral tak dohromady. A Thanos může být třeba jako taky silnější, že sice Captain Marvel má ty super schopnosti, ale třeba by nedokázala udržet ty kamery nekonečná a dávat je nějak dohromady. Jo, kdo ví, prostě. Thanos pořád může být nejsilnější, když umřel. Tak. Za druhá otázka. Dokáže Thanos zdvihnout Mjolnir? Nebo se mi zdá, že Medojet to říkal, ale nejsem si jistý, že ho zdvihne, ne? Protože je hoden a ke, protože má také sílu. Tak určitě by ho nezdvihnul, že má sílu, protože by měl mít Thanos podobnou sílu, jako má třeba Hulk, a ten ho v komiksech nedokázal zdvihnout, ani ho nezdvihnul ve filmu, když bychom zůstali u filmu. Co by mohl udělat je, že ve filmech měl kamery nekonečná, takže si mohl udělat tu realitu, kdyby byl hoden, pak by to zdvihnul a nebylo by to jako žádný problém. Otázka, je Thanos hoden? Řekl bych, že hoden není, i když Thanos to možná jako myslí, ale řekl bych, že ne. Jaké superschopnosti má Thanos? Tak Thanos má tu jako super schopnost, že je jako super odolnej a vždycky, jak v komiksech, tak i ve filmech, dokáže najít nějaký super silný předměty, který mu pak dá jako různý super schopnosti. Takže to je asi jeho super schopnost. Tak, otázka, že je kolektor? No, kdo ví, já bych řekl, že ne. Ale třeba jo, kdo ví. Chceš, aby se Thanos vrátil? No, tak to je takový fotbalový, tak určitě. Nějakým způsobem jo, ale ne úplně, že by byl zase super záporák, třeba v těch Eternals, kdyby se ukázala nějaká jeho mladší verze, která předpovídá ten zánik Titanu, tak by to bylo fajn. Tak, 10, tak to není jako otázka úplně. Tak, to vynechám, to by bylo hodně dlouhý už. Otázka, když je Thanos na tom stejném místě jako podle vesmíru po Infinity War, mohl by se najít někdo, kdyby se dal námahu, aby pozbíral všechny kameny nekonečná virusu. Tak, to jsem nikam moc nepochopil, to si musím přečíst znova. Tyjo, to jsem nepochopil, musím přeskočit. Tak, otázka, v občanské válce, na které by si byl straně? Tyjo, no já si na tom, na straně kapitána Ameriky, nechtěl bych se taky registrovat. Tak, dotaz Thanos, na to, že nemá žádné také schopnosti dost silný. Mně přijde zvláštní, že takový většina otázek je bez otazníku, ale je pravda, je dost silný na to, že nemá jako super schopnosti, třeba jako, že by střílel paprsky z očí, to jo? Je prostě jako super silný obecně. Tak, máš nejlepší video ohledně Marvel a prepač, že tak veľa otázek, veľa šťastí a do budoucna. Tak, tobě taky hodně štěstí do budoucna, díky za pochvalu a snad je to pravda i pro ostatní, že má nejlepší Marvel video. Tak, jdeme dál. Je možné, že by DC a Marvel mohl natočit stejný film, něco jako Marvel vs. DC. To by bylo hodně cool, kdyby se to někdy spojilo, něco jako jsou prostě Justice League Avengers comics, ale řekl bych, že asi ne. Protože Justice League teďka docela vybouchlo a už nebudou pokračovat. Tak, kdo si nechal Mjolnir, Kapitán nebo Thor? No, nechal si ho Kapitán, vrátil se v čase a vrátil ho tomu Thorovi z roku 2013, takže nakonec vlastně Thor, ale jiný než ten tlustej Endgame. Tak, mám otázku, jestli si myslíš, že Peter Parker zdědí chytré brýle Tonyho Starka? No, to byl vlastně ten zajímavý moment, že jo, v tom, v traileru, kdy něco s nima viděl, buď jestli třeba odhalil ty mysteriový kouzla nebo něco, nebo jestli jenom se mluvil s Tonym, jakože AIčko v těch brýlích. Jako určitě je zdědí a budou mít nějakou určitě nezanedbatelnou roli. Tak, proč nepoužili Timestone na konci Endgame na Tonyho, to už jsem říkal. Neudělal bys video, kdyby byly popsané všechny Ironmanovy brnění, které byly ukázány a fakty k ním, děkuji. Tyjo. No určitě ne nějak v dohledný době, protože je to nahodně. Chtěl jsem udělat z komiksů, kde je to takový jednodušší. Takže asi nejdřív komiksový a někdy třeba filmový. Jaký máš názor na Secret Wars z roku 2015? Tak ty nový komiksový Secret Wars jsem teda nečetl.
četl jsem ty starší, který jsou super, a ty nový jsem jenom čet, že jsou jako nic moc, takže fakt takovýhle jenom zprostředkovaný názor. Tak, jak to, když si zavolal Thor Stormbreaker, tak ho Thanos dal, takže on je vyvolený, nebo to nefunguje jako u toho kladiva? Tak, je to tak, tam to nefunguje stejně jako u Mjolniru, protože Stormbreaker není očarovaný Odinem, takže to stačí, aby to chytil někdo, kdo se z toho nezblázní, že nese tak silnou zbraň, jak říkal Thor. Tak, v jakém městě bydlíš, jaký je podle tebe nejmocnější hrdina z Avengers? Tak, odpovíme otázkou, někdo se třeba domyslí. Bydlím ve stejném městě jako Stake, takže teďka můžete... Někdo to už z hlavy třeba ví. Tak... Thanos má velkou ruku, ale když měl rukavici Iron Man, měl kameny menší než Thanos. Bylo to způsobeno tím, že jsou z jiné reality, nebo je to chyba? Tam bych řekl, že to bude takový trošku mambo jumbo, že třeba s tím, jak ty kameny mají vlastní mysl, tak prostě jsou to kameny nekonečná, můžou dělat v podstatě co chtějí. Takže když cítějí, že mají do nějaký díry, která je větší než oni, tak se zvětšejí, když je menší než oni, tak se zmenšejí. Prostě je to na kamenech. Tak, myslíš, že během těch 5 let v Endgame, co uběhlo, udělal Tony 35 obleků, aby to platilo na Mark 85? Já myslím, že to tak bylo, no. Že prostě jednak si zkoušel už předtím, jestli by se dalo cestovat časem. A nebo aspoň nějaký menší pokusy. A jednak prostě dělal ten oblek pro Pepper z Rescue, takže určitě dělal nějaký novější pro sebe. A zase jak on vylepšuje věci, tak určitě udělal něco, co by dokázalo držet kameny nekonečná. Nebo by si alespoň myslel, že to udrží kameny nekonečná. Tak, když Ragnaroku bojoval Hulk s Thorem a Thor použil blesky, jak to, že potom ho paralyzoval ten kroužek na krku? To je dobrá otázka. Je to hodně divná věc. Nevím proč. Jako řeknu upřímně, nehledal jsem oficiální odpověď, jestli je, takže někdo to když tak můžete napsat do komentářů, ale je to docela paradoxní věc. Tak, vymyslel jsem nový tým Strange Avengers, kde by byli například Santa Claus a Hercules. Je to dobrý nápad a mám to rozpísat? Tak určitě třeba to rozepíš a udělej na to video, protože vím, že Santa Claus byl v jednom komiksu, kdy měl třeba Infinity Gauntlet neboli Rukavice nekonečná, Hercules je taky. Takže proč ne, kterou zpracuji to třeba ve videu a zmiň ho někdy v komentářích. Jak voní Hulk? Teď nevím, jestli to je fakt jako, že voní. Ale těžko říct, asi... To byste se museli zeptat Thora, když se potkali v Thor Ragnarok v té výřivce, že jo? Nikdo jiný líp to asi vědět nebude. Tak jo, jinak tohleto teda bude k tomu videu všechno. Doufám, že je to kratší než to minulý, nevím, jestli jsem se úplně strefil to zkrátit, ale určitě jsem zvládnul víc otázek najednou, takže aspoň to se aspoň ctí. Takže u vás teďka budu očekávat nějakou zpětnou reakci, jak se vám video bude líbit. Další teďka komentáře číst nebudu, asi tady jich pár je, ale snad se neurazíte, jelikož tam třeba není tolik lajků a td. Tak bych řekl, že to budou třeba nějaké otázky, které se už budou opakovat. Takže každopádně díky vám všem, co se na tohle video dodívali až do konce. Jako klasicky, když budete chtít vidět další videa, tak dejte like, odběr a zvoneček, aby vám to určitě neuniklo. Jestli byste chtěli podpořit kanál Super Trendy a koupit si něco hezkýho trendy ze světa Avengers, tak v popisku videa pořád najdete odkaz na jeden obchod. A taky mi dejte vědět, jak se vám teda tohleto video líbilo, jestli byste měli další otázky, chtěli byste další Q&A a tedy. A klasika, mějte se zatím krásně a uvidíme se zase v dalším videu.